No pojď sem. Jmenuje se Týmeček, jo? A co dělá Týmeček? Nic to ne, jo, je hodně. Uvidíte. Ty bude hledit, jak zahráte krečí, bude k tělo maso srdčaně. Ale ty bude, teď se moc posadit, on nechce pohladit. Jo. Týmí. A pivo. Dobré, tak jim bude dál. A ty má? Výborně. No pašo. No to pivo je to chytulá. No já to tebe, tebe, tu mají vlhy. Ženské jsou na to, co to nejsnažší. A ještě těho těch dolů. No, ano. Tak, Jarka už je očištěla, tak bude znovu špinavá. Jdeme, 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 ty budeš dobrý na jako figurant, kamaráde. Když se podejde u tebe, tak si takhle učinu. Že jsi nastartoval. Já mám toho toho. No jako na drážení, jako dobré. Dobré jako. Já vám působí, no. A tak jsi chlapek hore, tak ani možná proto vím, že máš rád nebo něco, no. Ano. Kam pak já? Chlapu si pojím doma, jo. Já přeloženou nosku. Nejčastěji. A to je vždycky jenom se snad to už zase počítač. A už lidi pozdě. Dávajte bachytné. Ale včera, co všichni zarazili. A výborně.